Vítejte u našeho dnešního povídání. Tentokrát se podíváme na zoubek senzorům polohy. Přesně tak. Těm součástkám, které vlastně dávají strojům a různým zařízením schopnost, prostě vědět, kde co je. Což je docela klíčový, ne? Naprosto. A je fascinující, kolik různých principů se k tomu využívá. Přesně. Takže si probereme ty hlavní typy, jak fungují a taky proč se někdy hodí tenhle a jindy zase tamten. Od těch nejjednodušších až po ty sofistikovanější. Fajn. Tak pojďme na to. Kde začneme? Možná u té největší klasiky. Odporové senzory. Ty potenciometry. Jo, to je dobrý start. Potenciometr to je vlastně, v zásadě jednoduchý napěťový dělič. Jasně. Máte odporovou dráhu a po ní se pohybuje jezdec. A podle toho, kde ten jezdec zrovna je, Tak se mění napětí na výstupu. přesně tak, a to výstupní napětí nám pak říká, jaká je ta poloha. Může to být přímý pohyb, takže lineární potenciometr, Nebo otáčení. ano, rotační. A existují i takové ty spirálové helipotenciometry pro hodně přesné měření úhlu. Zní to fakt jednoduše, což bývá výhoda, že? Ale kde jsou ty háčky? Výhoda je jasná jednoduchost a taky jsou relativně levné. Mhm. Ale ten háček je ten mechanický kontakt. Jezdec se prostě dře o tu dráhu. Takže opotřebení. Ano, opotřebení. A to omezuje životnost, může to způsobovat šum, někdy i výpadky signálu. Rozumím. A taky musíme myslet na takzvanou zatěžovací chybu. Když ten obvod za potenciometrem odebírá moc velký proud, může to zkreslit měření. A materiály? Jsou tam nějaké rozdíly? Určitě. Starší byly často drátové, navinuté z odporového drátu. Ty měly takový krokový charakter. Modernější používají vodivé plasty. Ty asi vydrží víc. Vydrží víc, mají hladší chod, ale ten princip mechanického opotřebení tam prostě pořád je. Jasně. Takže jednoduchost, ale za cenu životnosti. Co když potřebujeme něco odolnějšího? Něco bezkontaktního, třeba do prašného prostředí, nebo kde jsou vibrace. Přesně tak. Tam už musíme jít do bezkontaktních metod. A jednou z velmi rozšířených jsou indukčnostní senzory. Indukčnostní, takže něco s magnetickým polem. Ano, využívají změny magnetického pole. Konkrétně změny indukčnosti cívky. L, že? Přesně L, nebo vzájemné indukčnosti, M, mezi cívkami. Ta změna nastává, když se poblíž pohybuje nějaký kovový prvek, nejčastěji feromagnetické jádro. A tady asi přichází na řadu ten LVDT. Zní to trochu jako z Vězných válek. Jo, LVDT, lineární variabilní diferenciální transformátor. Je to hodně elegantní řešení. Jak to funguje? Máte tam jednu budicí, primární cívku a dvě výstupní, sekundární. A ty sekundární jsou zapojené proti sobě. Aha, A uvnitř se pohybuje feromagnetické jádro. Když je přesně uprostřed, tak se napětí na těch sekundárních cívkách vzájemně vyruší a na výstupu je nula. a když se pohne? Jak se jádro hýbe na jednu nebo druhou stranu, tak se mění ta vazba mezi primární a sekundárními cívkami. Na jedné sekundární napětí roste, na druhé klesá. Takže velikost toho výsledného napětí mi řekne, jak daleko je od středu. Přesně. A co je důležité, fáze toho výstupního napětí nám řekne, na kterou stranu se jádro pohnulo. Proto potřebujeme fázově citlivý detektor. To zní, podstatně robustněji než potenciometr. To rozhodně je. Nemá žádné tření, žádný mechanický kontakt, takže extrémní odolnost, přesnost, vlastně nekonečné rozlišení a velmi dlouhá životnost. Ideální do náročných podmínek. Existují i jiné zajímavé indukčnostní principy. Zmínila jste, tuším, i magnetostrikční. Ano, magnetostrikční senzory jsou fascinující. Využívají takzvaný Wiedemannův jev. Wiedemannův jev. Velmi zjednodušeně. Zkombinují se dvě magnetická pole. Jedno podél speciálního vodiče, vlnovodu, a druhé z pohyblivého magnetu. Ta interakce vyvolá torzní mechanickou vlnu, která se šíří tím vlnovodem. A jak se z toho určí poloha? Měří se doba, za jak dlouho ta vlna dorazí na konec toho vlnovodu. Z té doby se pak vypočítá poloha toho magnetu. Páni. A výhody? Obrovský dosah, klidně několik metrů, a vysoká přesnost a opakovatelnost. Skvělé třeba pro hydraulické válce. A ještě něco? Ještě bych zmínila induktosin. To je v podstatě takový jakoby plochý transformátor s velmi jemnými vynutími na pravítku a jezdci. Používá se pro extrémně přesná měření polohy nebo úhlu, často ve strojírenství. Dobře, takže od magnetu k elektrickým polím. Kapacitní senzory. Jak fungují ty?
Ty zase, jak název napovídá, měří změnu kapacity. Kapacita kondenzátoru závisí na 3 věcech. Plocha elektrod, vzdálenost mezi nimi a... Ano, a dielektrikum mezi nimi. Přesně. Takže kapacitní senzor měří polohu tak, že se mění buď vzdálenost elektrod, nebo jejich vzájemný překryv, nebo se mění to dielektrikum. Takže zase můžeme měřit posuv i úhel. Ano, často se používá diferenciální uspořádání, třeba se 3 elektrodami, které pomáhá zlepšit linearitu a odolnost proti rušení. Čekal bych, že tyhle budou asi náchylnější na okolní prostředí. Třeba vlhkost, špína? To můžou být, ano. Voda má vysokou permitivitu, takže vlhkost může kapacitu ovlivnit. Stejně tak nečistoty na elektrodách. A dá se s tím něco dělat? Jasně, moderní senzory používají různé techniky. Jedna z nich je aktivní stínění, někdy se tomu říká guarding. To je vlastně další elektroda, která je udržovaná na stejném potenciálu jako měřicí elektroda a pomáhá eliminovat ty parazitní kapacity a vliv okolí. Aha, chytré. A kapacitní princip se také hodně využívá pro bezkontaktní spínače přiblížení, takové ty proximity senzory. Ty detekují přiblížení téměř jakéhokoliv materiálu, nejen kovu. Fajn. A tím se dostáváme k poslední velké skupině optickým senzorům. Ty jsou asi všude, že? Přesně tak. Optika je pro měření polohy velmi populární a všestranná. Základní dělení je na inkrementální a absolutní encodery. Používají se hlavně pro měření úhlové polohy nebo lineárního posuvu. Inkrementální. Ty počítají impulzy. Ano, mají disk nebo pravítko s velmi jemnou pravidelnou mřížkou, střídají se průhledná a neprůhledná políčka, světlo prochází nebo neprochází a detektor snímá ty změny. Generují se pulzy. A jak poznají směr? Používají se 2 mírně fázově posunuté kanály, označují se A a B. Podle toho, který puls přijde dřív, poznáme směr pohybu. Často tam bývá ještě 3. kanál Z, který dává jeden puls na otáčku nebo na délku pravítka, to je referenční bod, nulová poloha. A rozlišení? Dá se zvýšit? Dá, elektronicky pomocí interpolace. Můžeme získat mnohem jemnější rozlišení, než je fyzická mřížka, ale mají jednu zásadní nevýhodu. Že si nepamatují polohu po vypnutí. Přesně. Když vypnete napájení, senzor zapomene, kde byl. Musí si po zapnutí najít tu referenční značku Z, aby věděl, odkud začít počítat. Což může být problém. A řešení jsou ty absolutní. Ano, absolutní encodery. Ty mají na disku nebo pravítku pro každou jednotlivou polohu naprosto unikátní kód. Často se používá takzvaný Grayův kód. Proč zrovna Grayův? Protože Grayův kód má chytrou vlastnost. Když přecházíte z jedné polohy na sousední, změní se vždy jen jeden bit v tom kódu. Tím se minimalizuje riziko chyby při čtení na hranici 2 poloh. A hlavní výhoda je tedy? Že znají svou polohu okamžitě po zapnutí. Nemusí nic hledat, nic inicializovat, prostě zapnete a víte, kde jste. Super. A ještě jsme nezmínili optickou triangulaci. To zní jako geometrie ze školy. A ono to v podstatě je geometrie. Princip je jednoduchý. Senzor vyšle paprsek světla, často lázeru, na měření objekt. A sleduje odraz. Přesně. Odražený bod světla dopadne na detektor, což může být buď speciální PSD, Position Sensitive Device, nebo třeba malá CCD kamera. A teď ta finta. Když se objekt pohne, přiblíží, oddálí nebo posune do strany, tak se změní úhel odrazu a ten světelný bod se posune na detektoru. A z toho posunu se vypočítá poloha. Ano, z velikosti a směru toho posunu na detektoru se dá pomocí jednoduché trigonometrie vypočítat změna vzdálenosti nebo polohy toho objektu. Je to bezkontaktní a docela přesné. Páni, tak to jsme si prošli opravdu širokou škálu principů. Od toho úplně mechanického kontaktu u potenciometrů, Přes magnetická pole u indukčnostních a magnetostrikčních, elektrická pole u kapacitních, až po světlo u optických encoderů a triangulace. je vidět, že každá ta technologie má svoje specifické výhody a nevýhody. Přesně tak. A výběr závisí na strašně moc faktorech. Na tom, jakou potřebujeme přesnost, jaký rozsah měření, v jakém prostředí to bude pracovat, prach, vibrace, teplota. Rychlost měření taky hraje roli, že? Určitě. A samozřejmě cena. A co je taky důležité, díky moderním technologiím jako MEMS, mikroelektromechanické systémy, se daří spoustu těchto senzorů miniaturizovat a integrovat do čipů. To je fascinující. A na závěr, jak je naším zvykem, taková malá myšlenka k zamyšlení.
Jsem s ní. Co kdybychom se nespoléhali jen na jeden typ senzoru? Co kdybychom chytře zkombinovali data z více různých typů najednou? Představte si třeba kombinaci dat z LVDT a optického encodéru. Jak by taková senzorová fúze mohla vést k ještě robustnějšímu, spolehlivějšímu a možná i přesnějšímu určení polohy? Zvlášť třeba v nějakých náročných situacích, kde by jeden senzor mohl mít problém nebo dávat dočasně nepřesná data. To je skvělá otázka a vlastně přesně směr, kterým se současný vývoj ubírá. Kombinovat silné stránky různých senzorů, aby se eliminovaly jejich slabiny. Takzvaná senzorová fúze je klíčem k robustnějším a inteligentnějším systémům. Ale to už je možná téma na další povídání. Přesně tak. Pro dnešek děkujeme za pozornost. Děkujeme a těšíme se na příště.